Tak a teďka se, že Tereska Chýlová, Klárka Chýlová a Adélka Otržálková. Adélka se už někde tady dostává krásný polštářky od Lavenisu. To je to absolutní pořadí, aspoň vidíte, že se vyplácí jezdit na úplně všechny závody. Ústí MTB. No a vítězem se stál Šimon Kaliba, 345 bodů. Tak nakonec tady bude pouze Šimon. A tady u těch bobíků je taky otázka, někdo dorazil jenom na Miladu, někdo jenom na jeden závod. Oni tady... Takže pouze Šimona tady máme z té celkově 40. Tak Šimone, nejenom bonbon samozřejmě, ale ještě tady krásný medvídky na spaní. Druhé místo obsadila Lola Vobrová. No a vítězkou se stala s celkovým počtem bodu 270 Rozálie Zemanová. Šimon Bejček. Druhé místo, 230 bodů, Štěpán Chýle. No a vítězem v této kategorii naprosto suverénně, počet bodů 365, Štěpán Kaláš. Teď ty krásný originální ceny, opravdu, ty se budou výjímat pěkně na poličkách. Druhé místo, Lucie Brindová. No a vítězkou se stala s počtem bodů 430 Nelly Kusmanová. Kuba Zeman. Druhé místo, Prokop Sebránek. No a vítězem se stál s počtem bodu 390 Vít Žáček. A bodu Tereska Stehlíková. Druhé místo, 195 bodů, Aneta Šafařovská. No a vítězkou s počtem bodů 300 z Herbie Service, Andělka Břenková. S počtem bodů 300 Tobias Dvořáček. Druhé místo, 325 bodů, Jakub Ranč. No a vítězem se stál s počtem bodů 370 Vojta Rigo. Druhé místo, Klára Cibulová, 290 bodů. No a vítězkou se stala domácí Iva Kovaříková, 395 bodů, ta má radost. Filip Chýle. Druhé místo, 335 bodů, Dan Hovorka. A vítězem počtem bodu 365 Martin Bárta. Druhé místo obsadila Klárka Cibulová, 130 bodů. A objížděla dvě kategorie. Nicméně na vítězku stejně neměla, protože vyhrála domácí Eliška Smržová. 375 bodů. Místo Daniel Kito. Druhé místo, 180 bodů.
Jirka Menšík. No a vítězem této kategorie s počty bodu 260 Peťa Hryš. Počtem bodu 65 Klárka Šponarová. A tady asi chybí. Druhé místo obsadila se 150 body Pavla Kovaříková. Na vítězkou se stará Adelka Špičková, 275 bodů. Tato objela všechno a má to doma. Nemáš hlad?